Takže čau lidi, jsem tady zase já a teďkon je tady taková, jakože to bude teďkon takový souhrn videí, když pojedeme do Drážďan. Rozhodl se, že soudím, tak takhle jenom, že jsme vstali, takže za chvíli jedem. Je, se kouknu, počkej, 7.58 a v 8, po 8 nějak vyjedem. To bude všechno, já se vás asi přihlásím, až potom třeba někde u benzínky, takže čau. Takže čau lidi, máme tady další kousek cest do Drážďan. Týden jsme tady na zastávce u benzínky, tam ji můžete vzadu vidět. A zajdeme se asi na něco k jídlu a tak. To vraží, že tady projíždí nějaký auta a tak, takže promiňte, když tak za občasný vítr. Ale tak má to půjde, doufám. To půjde. Možná, že tam vždycky budu mít tak kousekou hlavu, ale prostě já to nebudu moc ovládat ještě. Ale no. Takže zatím asi čau. Může natáčet určitě, než se nás tak nás vyvedou sekuričáci. Já nevím, co tady natáčíš. Já? Třeba tady to velmi dobré světlo. Vidíte? Jo. Víš to velmi dobré světlo. Jo. Pohodička, když jsi na masážním křesle. Hej, ale hej, tam je. Víš, co je divný? Že tam venku se to musí platit, když tam sedíš a tak můžeš jít sem, tady to máš zadarmo. Takže zatím čau.
to nesmí, no. Jsme na mobilitáme, to debila, debitel. jako vážně? Debitel. Počkej. Mobil debitel. Mobil debitel. Prej u debila. Cesta do Drážďan. Mám tady jenom takhle, co jsem si koupil, koupil jsem si jenom jednu věc, protože jsem si tam nechtěla nic koupit, ale jakože skoro. No vlastně na se říct, že dvě věci, která skoro všechno mám. Je to tohle tričko, já vám ho tam nějak ukážu, takže tyčkom byste tam, nebo to vám ukážu až po tomhle videu, tak vám tam projedu takhle, jak to vypadá a tak. A ještě jsem si tam koupil tady ty jelly beans, reklama, chci to zaplatit. Jsou to ty normální, jsou to ty dobrý. Hledal jsem ty hnusný, jak tam je zkažený vejce a tak, ale vlastně jsem to nenašel. Když tak mi napište do komentářů, co si myslíte o tom t-shirtu. Mně se hodně líbí. Stálo 8 euro. Ty jelly beans stály nějaký 3 euro. To je skoro dražší než ten t-shirt. No, to by bylo asi ženo, jako vám tam pustím takovýto video, kde vám ty věci ukazuju. Já mám takový rychlý, asi tak 10 sekund, takže zatím čau.